OK, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu budeme pomáhat při odklízení vážné dopravní nehody, která se stala mezi autobusem a náklaďákem. Takže přátelé, jak už jste určitě z Trevorova outfitu poznali, tak dneska budeme řídit tady tu těžkotonážní odtahovku, která slouží především pro odtahování vozidel na 3,5 tuny, což znamená, že to jsou autobusy, kamiony nebo náklaďáky. A máme momentálně s Trevorem tady otevřenou naší společnost, kterou si právě teď projdeme. Jinak dostal jsem informace od policistů, že budeme zavolaný tady na nehodu, která se stala někde zhruba tady. Jmenuje se to Bus Accident, tím pádem tam se pravděpodobně stala nehoda mezi autobusem a náklaďákem, s tím, že autobus by měl podle posledních informací sjet do potoka, takže budeme odtahovat buď ten náklaďák nebo ten autobus, to ještě nevím. Každopádně lidi, pojďme si projít momentálně tady tu novou Trevorovou odtahovou společnost, kdy vlastně tady máme nějaký, koukám, kapoty, přední nárazníky a tak podobně. Tady máme nějaký vagon, jasný auto, starý, ze kterého asi bereme nějaký náhradní díly. Tady nalevo jich je teda víc těch náhradních dílů, různý barvy, prostě od různých vozidel. Pak tady následně máme, koukám, vagon, ve kterém máme jasný další nárazníky, tady jsou kapoty, nějaký oleje, dobrý, takže tady to určitě budeme potřebovat v dalších dílech. Pokud byste samozřejmě měli zájem o tady tu sérii, tak mi to rozhodně můžete napsat do komentáře nebo třeba dát like. No a dále tady máme potom nějaký list, ve kterém koukám, že máme nějaký starý vraky, tím pádem takhle se asi ekologicky zbavujeme tady těch vozidel, který se už asi běžně na silnice nedostanou. No a ta nejdůležitější budova se nachází tady, což je vlastně ta Trevorova odtahová společnost, kdy tady uvnitř, tady v tomhle tom prostoru opravujeme ty náklaďáky, autobusy, prostě je tady na to všechno prostor. Rozhodně tady neopravujeme jen tak jako obyčejný auta, samozřejmě někdy taky, ale především se specializujeme tady na tady ty vozidla na 3,5 tuny. A potom, když půjdeme tady doprava, tady vlastně do tohoto pozemku, tady tou chodbou, tak tady se momentálně nachází Trevorova kancelář a zároveň i jeho dům, protože jak asi víte, tak Trevor pracuje 24 hodin 7 dní v týdnu, tím pádem on tady z tomuhle biznisu je celkem oddán, má tady momentálně takovou malou kancelář, kdy tady má jenom postel, nějaký počítač a to je vlastně všechno, protože on víceméně většinu toho času pracuje pro tady tu odtahovou společnost. Potom, když se podíváme tamhle dozadu, hned se tam dostanu, tak tam vidíme nějaký další místa pro odtahy tady z těch vozidel, tady ten celý odtahový park je vlastně hodně velký, protože říkám, tady prostě vám budou přistavovat kamiony, autobusy a tak podobně, takže tamhle dozadu se podíváme, tam zadu máme i letadlo, takže to taky opravujeme, ale momentálně, jak si teď můžete všimnout, tak je právě neděle, tím pádem tady žádný zaměstnanec není, proto dneska jenom to auto odtáhneme, nebo autobus, já přesně nevím, co budeme odtahovat, a necháme to teda na další den, až to ty zaměstnanci opravějí. Tak a my teda právě teď, jak jsem říkal, budeme směřovat sem na Bus Accident, což se teda stala ta nehoda, je to nějakých 5 km daleko, takže prosím vás, otevřete mi tady dveře, o, děkuji. Já teda ani reálně nevím, jestli tady ta odtahovka pro tady ty těžkotonážní vozidla funguje v České republice, já jsem ji asi reálně nikdy neviděl, možná kdo o tom víte, tak mi to můžete napsat do komentáře, ale podle mě o tomhle to moc v České republice není zájem, tady ty myslím, že když se nějaká taková nehoda stane, tak přijde normální odtahovka. Jinak si určitě můžete všimnout tady na tady ty odtahovce, je to zadní rameno, který se dá zvedat nahoru a dolů, tím pádem to dneska budeme využívat co nejvíc. Jinak interiér bychom se mohli podívat, ten vypadá následovně. Je to takovej americký truck, docela hodně podobný. Jmenuje se to Kenworth, což tady tu značku já osobně neznám, možná někteří ji znáte samozřejmě. Jinak takhle teda nějak vypadá interiér, jo, takový, ale prostě klasický, podle mě takhle vypadá většina těch amerických trucků. No a ježiš, já jsem jako sundal. Ty krásu, sorry brácho, doufám, že to přežil, i když pochybuju, že tady to pětitunový auto tu srážku přežil. Každopádně lidi, doporučuji nezaměňovat s naší novou sérií, ve které hrajeme za Franklina, za mechanika, kdy jezdíme po vrakovištích a tam hledáme nějaký starý luxusní kary, který bychom následně mohli zrenovovat a prodat. Tady to bude úplně nová série, samozřejmě pokud o to budete mít zájem, to všechno se dozvím v komentářů nebo podle počtu lajků. Ale pokud by náhodou co byla série, tak nedoporučuji zaměňovat, budeme prostě mít dvě série, Franklin bude teda mechanik, bude klasicky opravovat auta z vrakoviště a tady to bude Trevor, který bude mít tady tu odtahovou společnost, kdy v těch videích budeme především se účastnit dopravních nehod a budeme teda tam odsud odtahovat různý ty vozidla. Věřím, že to bude zajímavý, ale jestli o to budete mít zájem, tak samozřejmě to musíte napsat, to já ještě nevím. Takže přátelé, zbývá nám něco kolem posledních 700 metrů k místě nehody.
Koukal jsem tady, když jsem projížděl, tak tady jsou docela široký silnice, což je dobrý, protože pokud budu táhat ten autobus, tak se mi široký silnice rozhodně hodí. Jako nedokážu si představit, že bych táhal ten autobus v nějakých úzkých uličkách Los Santos, jo? To by asi nám trvalo dlouho, přece jenom až tak úplně dobrý řidič nejsem, ale ta nehoda by se měla už nacházet tady za rohem a já už si myslím, že tam něco vidím. Ty kráso, tak já už to vidím. Takže jsou tady momentálně, vidím tady televize a policajty, dobře, takže tady jsou teda policajti, kteří tady teda řídí provoz, tam už je teda nějaká televize, jasný, a ty kráso, já už to neštěstí vidím. Takže tady nám autobus zajel do potoka, máme tady jeřáb, který se teda bude snažit vytáhnout, a tady potom je asi teda druhý účastník nehody, tady ten nákladák, já tady asi, abych neblokoval provoz, tak já se pokusím tady nějak zastavit, tady mi asi traktor bude chtít předjet, tak, dobrý, hele, dobrý, tak, super, jo, týpek, co dělá, týpek prostě vylez. A on není někoho zmlátit, ne? OK, dobrý, tak fajn, dobrý, tak já ho nechám. Takže já takhle vystoupím. A jdeme teda zjistit detaily tady té nehody. Máme tady tady nějaký hasiče, policajty, sanitky, jasný. A jdeme se teda podívat, tady teda ten druhý účastník nehody, což je tady ten nákladák, který teda solidně to odnes. Wow, má tady rozbitý teda tady to levý okýnko. Koukám, že aha, já už asi chápu příčinu nehody. On má prasklou pneumatiku. Tím pádem předpokládám, že se to stalo tak, že týpkovi praskla pneumatika za jízdy, normálně mu explodovala a sejmul prostě autobus, který tamhle odhodil následně do potoka. Dobrý, jinak teda koukám, že zničená kapota, jo jo, to půjde, ale to půjde odpravit, rozhodně to otáhnout půjde, zadní kola to má OK, ukážte se pět na tu korbu, ta korba je trošku zmáčknutá, ale s tím si věřím, že poradíme. Tak, mě ale zajímá teda ten autobus, ten dopad mnohem hůř. Tamhle zadu máme teda park rangery, který tam teda hlídají, protože samozřejmě to je jejich jurisdikce. Tady momentálně v tomhletom rajonu oni působí. A tady teda máme ten autobus, tyjo, tak tohle jestli někdo přežil, tak musel mít sakra štěstí, protože wow, to je nebezpečný. No dobrý, no, takže jeřáb nahoře, koukám, že ten už se asi o to postará, tedy o to vytažení. Tím pádem já asi budu mít za úkol otáhnout jenom tamhle nahoře to nákladní vozidlo, jasný, tady je nějaký dělník, mají tam nějaký plány, hasič u toho teda asistuje. Dobře, dobře, tady máme nějakého dalšího hasiče, který tady už odpočívá, aha, OK. Já tady zkusím přejít, tak. A tady teda máme frajera s, co to je, se zbíječkou, on tady teda asi se bude snažit udělat nějaký jako prostor pro ten autobus, aby se následně mohl vytáhnout, ale on asi se bude tahat tím jeřábem, koukám. Dobrý, takže hasiči tady asistujou, to všechno je OK. Tady týpek přemýšlí, jak to asi udělá, ukáž ty plány. No nějakou vizi máš, to je dobrý, hele, tak to je fajn. Tak jasný, hasiči už jsem říkal. A co se nachází tady? Tady jsem viděl tu televizi a ty policajty. Tak televize tady už je, takže média už o tom ví, takže to bude asi nějaká vážná tragická dopravní nehoda. Pak jsou tady teda. Oh, wow, takže policajti tady sundali toho frajera, toho sedláka z toho traktoru. Wow, kámo. Tak ten se asi tady moc jako snažil asi někoho napadnout, ten traktor už teda je pryč, OK. Tak tady jsou teda policajti, mají kafíčko, jasný. A tady koukám, že se teda asi vážně stala nějaká smrtelná nehoda, protože tady máme teda kněze a je tady nějaký pětní místo, takže tak to je nepříjemný, takže asi někdo umřel. Já předpokládám, že asi umřel teda ten řidič toho nákladáku, protože ten dopad mnohem hůř na autobus, ale samozřejmě pokud autobus převážel hodně lidí, tak asi předpokládám, že někdo taky zemřel. Tak, podíváme se na další část tady z toho, tady té nehody, tak tady jsou nějaký policajti, hasiči, nějaká medical kára s křížem na střeše, fajn. A tady tady máme nějaký doktory, policajty, ty to tady asi jako nějak řešej. A aha, tak tady máme tady nějakou polní nemocnici, kdy tady máme tady nějakého doktora, ale Michael s Amandou nekecej, nazdárek, ty krás, takže vám se něco stalo, oni asi cestovali někam, tak snad máte děti v pohodě. Ty jo, to je nepříjemný, tady frérka je v šoku, koukám, to je úplně mimo. Dobrý, nějaký kolečkový křeslo, tady je teda polda, jasný, dobrý, tak tady taková čekárna, máš tady kámo věci, ten asi jel někam na trip, dobrý, tak já se podívám tady ještě, tak a co to máme tady, takže nějaký zase nějaký teda pacienti tady, jaj, tak ten leží, nějaký tamhle má léky, brácho jsi v pohodě a doktor teda přemýšlí, že je asi v pohodě. Tady ta asi dopadla špatně, ty asi bolí hlava, předpokládám, doktor neví co s ní, OK. Tak, tady ten pán asi dopad teda nejhůř. Tady týpek asi zkouší, jestli nemá ochrnutý ruce, protože tady hejbe s rukama a doktor mu asi říká, jak má hejbat a tady, ty kráso Jimmy, nazdar Jimmy, tyjo, tak se to budeš OK, brácho. Takže rodinný výlet asi Michael a Amandy nedopadl úplně dobře a tady to hádám, že Tracy, ne, tak to Tracy není, aha, tak Tracy je asi doma. Protože Tracy tady naštěstí není, takže Tracy je úplně OK, ta je v pořádku a asi teda Michael s Amandou čekají, než se tady Jimmy jakoby dostane zprávu a tak po nějakém vyšetření. Dobře, já se potom ještě podívám tady, co to máme tady, tady jsou nějaký hasiči, jasně klasika český hasiči, vzadu je teda česká, ne to není česká sanitka, to už je jenom sanitka, aha dobrý, takže tady vzadu je teda hodně sanitek, ale teda víme teda, co se stalo, evidentně nějaká brzná dráha tady, to je jenom ode mě.
Tam vzadu možná se něco stalo, mrkneme se tam, ale tohle to není naše práce, to je práce pro policajty, ukáž. Ne, tak tady je všechno OK, možná tady žena to najel, asi na tady ten obrubník, nevím, no nevím. Každopádně to není naše práce teda je odtáhnout tady momentálně ty vozidla. Autobus teda asi počkám, až vyprostí tamhle ten jeřáb a já se teda budu muset postarat tady o ten nákladák. Já se tam ještě podívám, jestli se máme za co záknout, jestli nemá nárazník. Jo, hele, ty kráso, nic z něj nezůstalo, ale nárazník z něj zmačkaný jako zůstal a trošku teda ohořelý, koukám, dobrý. A když jak zezadu je nárazník, můžeme ho když jak zatáhnout zezadu, no, něco tam je, no, dobrý. Zkusme to teda zaháknout zepředu, snad to půjde. Takže, Trevore, prosím tě, máš teda úkol fakt důležitý. Tak počkej, já nevím ani jak to zaháknout, ale já vím lidi, já najdu úplně z jiný strany. Jeď, sorry. Já tady rozhodně nechci blokovat provoz, ale já tam potřebuji najít tamhle z té strany, abych měl vlastně úhel, abych ten hák tam vlastně mohl zaháknout za ten nárazník. Takže moment. Tak zacouváme. Ano, máme to výborně, tak zvedneme to. Tak, super a věřím teda, že to pojede. Tak pojď zaber plný výkon. Výborně, ano, super. Tak ještě to rameno trošičku zvedneme. Tak, dobrý, tak víc to asi už nepůjde. Takže pneumatika trošku prasklá, teď to teda moc vidět není, ale jako prasklá byla. A teda opouštíme místo nehody, tady doufám, že teda ten autobus vyprostí co nejdřív. Ale můj teda úkol je momentálně odvést jenom tady ten nákladák do toho našeho, do té naší odtahové společnosti, kde ho následně buď opravíme nebo zlikvidujeme. Podle teda závažnosti tohle poškození, ale koukám, že on teda je poškozený docela hodně, jo. Jako nemá přední kapotu, trošku zmuchlaná ta korba vzadu to je, píchlý kolo, tak to je banalita, to není jako nic náročného. Ale teda no, já si myslím reálně můj odhad teď momentálně na místě bude, že ho asi budeme muset hodit do lisu a zlikvidovat, kámo, ty co děláš? Tady dneska jezdí všichni jako naprostý blázni, ať se pak nedivěj, že bouraj. Takže přátelé, zbývá nám nějakých necelých 600 metrů k tomu, než se dostaneme na to odtahový parkoviště nebo k té odtahové společnosti, jedno jak to asi nazveme. Auto zatím OK, toto kolo je i trošku, ono je i trošku vykroucený, koukám. Takže já si myslím reálně, jak jsem říkal, prostě tady to půjde do lisu, bohužel nic se nedá dělat. Tam mám jede vlak, už tam tady svítí teda červený světla, tak já tady teda zastavím. Věřím teda, jo, naštěstí teda týpek předem taky zastaví, naproti asi taky zastavěj. Nebudou si hrát jako český řidič na nějaký šílence, který to budou projíždět na červenou, to se mi líbí. Tady ani ty závory víceméně nejsou potřeba. Jak ten vlak je teda dlouhý, OK, ten nějaký motorkář, hlavně prosím, jeďte v klidu, opatrně, pak nechci tahat ještě potom vás nějakýho příkopu a tak podobně, takže jedeme. Tak, takhle když tak vypadá z dálky ta naše odtahové parkoviště, tady vedle máme koukám nějakého dalšího mechanika, který je náš konkurent, ale dneska má taky zavřeno, OK. A tady máme tady nějaký, jasný tady billboard, když tak kdybyste nevěděl, kde se to nachází, tak tady doprava. Takže hele, už jsme tady, tak prosím vás otevřete mi, prosím pěkně děkuji, tak a kam já teda tady ten nákladák hodím? Tady je teda hodně místa, jak jsem říkal, tady jako není problém to někam píchnout a já to asi píchnu sem. Takže otevřít, děkuji mnohokrát. A já tady asi nechám teda kolegům na zítra, až přijdu do práce. Tak, ježiši, tak a asi nějak zhruba tady to necháme. Tak to pojďme schodit, výborně. Tak, rameno dáme dolů, tak pomalu a jo, super, je dole, výborně. No a přátelé, já si myslím, že teda dnešní videjko jsme úspěšně zvládli za sebou. Prosím vás, napište mi, jestli z tohohle teda chcete sérii, jestli vás to bavilo. No a já se těším teda u další videí, takže se mějte hezky a zatím zdarec.